zasvěcený, moc mě těší. Blatná je nádherný místo. Konec konců jižní Čechy jsou vůbec takový pověstní těmi krásnými místy a tady to je kouzelný. Teď jsme tady procházeli v tom klipu jednotlivými prostorami a ten tyto prostředí je opravdu krásný. Dýchá z toho úžasný genius loci. Setkání s paní Hraběnkou, že jo. Tak to prostě bylo to všecko takový povznášející. A fakt je, že když vidím, jak kdysi šlechta fungovala, žila, jaký hodnoty vyznávala a teď tady vidím, jak se o to všichni starají a pečují, tak si myslím, že je úžasný, že to mají v rukou lidi, kteří se o to opravdu chtějí starat a vlastně dávají tu možnost pro ty, co přijdou po nich, že tento objekt zůstává, protože spoustu nádherných šlechtických sídel se toho bohužel nedožil. Já jsem tady hrál, jestli si to přesně pamatuju, poprvé ve 23 letech a to se dělali koncerty Kruhu přátel hudby a já jsem byl ještě student Akademie muzických umění. A měl jsem tady koncert v tom sále, který tady je. No a naposledy jsem tady hrál před kolik dvěma lety. Jsme tady měli koncert a teď je krásný, že se najednou sem dostávám při natáčení a Blatná vždycky byla, mě Blatná vždycky působila, co se klasiky týče, jako kulturní místo. Jedno z kulturních míst v jižních Čechách a myslím si, že to je místo, kam se člověk rád vrací a já budu šťastný, jestli tady zase budu moct zahrát jakýkoliv koncert, protože to místo je úžasné. Dneska jsme tady procházeli jednotlivými patry, byla to de facto celý videoklip bude takovou exkurzí po zámku Blatná. Já jsem de facto v roli jakéhosi průvodce, takže nestojím staticky někde na místě a nehraju a vy to nebudete prostřihávat, ale je to o tom, že tady procházím skutečně tím zámkem a že ten zámek najednou ti lidé uvidí v trošku jiném běhu a nesmím zapomenout na to, že nám taky pomáhaly dvě úžasné dívky, které tady v části toho videoklipu tančí. Jsou to mladý holky, které jsou nesmírně příjemný, jsou to úžasné dámy a chovali se naprosto skvěle a byla to radost, že jsme tady v této konstelaci spolu tady s vámi a se štábem celým, že jo, mohli fungovat a že jsme natočili něco krásného. Člověk si má vážit každýho dne a mám taky trošku pocit u nás, že se nesmí dát, protože pasivita by vedla u nás kulturu do totální záhuby. A my se bohužel těm nekulturním musíme vždycky postavit. Niccolò Paganini byl solitér. To byl člověk, o kterém se psaly legendy. Samozřejmě, když se podíváte na dnešní denní tisk, tak je otázka, co z toho je pravda, protože dneska se něco napíše a za 3 dny už je to úplně jinak. Tady nás dělí staletí od toho, že jo, to byl romantik. Ale ať už se psalo cokoliv, tak po něm zůstaly noty a ty noty nelžou. Byl to genius, co po něm zůstalo v notách, je neobyčejně těžký, ale on taky ukázal, že nepsal jenom ekvilibristickou techniku, ale že napsal i skladby, které mají nádhernou vyklenutou melodii, romantickou, protože on to skutečně napsat uměl. A na této skladbě a na řadě ještě dalších skladeb je vidět, že on kromě houslí uměl hrát i na kytaru, a ještě hrál na violu. Takže tohle je skladba, která je, tam je jasný doprovod kytary a spoustu, přitom tahle skladba se velmi často hraje třeba za doprovodu klavíru, ale ta melodie, protože on to má vyloženě postavené na houslích, protože on to sám hrál, tak ta melodie je dokonalá a má to úžasnou atmosféru a on dokázal, psalo se o něm, že dokonce
To jsou takový dobový zápis, takový dobový bulvár, kde se psalo, že on hrál a dámy omdlévaly a padaly do náručí svých milenců. On prostě opravdu musel působit takovým úplně démonickým, ale asi v dobrém uhrančivým dojmem, protože jeho koncerty musely být velkými zážitky a mě ještě na něm sympatické to, že on sám měl, že se zabývám historickými houslemi a historickými nástroji, tak on sám měl i sbírku nádherných nástrojů a byl to evidentně člověk, který těmi houslemi žil. A pro mě je to neskutečná záležitost, protože on žil ještě v době, kdy se hrál na střívkové struny. Takže měl kratší krk a ty housle se rozeznívaly prostě jinak. A protože ty střívkové struny mají větší rozkmit, dneska hrajeme na opřený nylon, což jsou pevnější struny. A takže on musel, to je jediné, co si bohužel nemůžu dopřát. Nikdy ho neuslyším hrát, jenom vidím ty noty. Ale noty jsou důkazem toho, že to byl skutečně genius. Housle, které tady mám, jsou z Milána. Milano je nejsevernější houslařská škola Itálie. Není všecko jenom Stradivari a Cremona. Takže od Milána to jde až do Neapole. A tento houslař se jmenuje Giuseppe Antonio Finoli. Patří rozhodně k těm špičkovým mistrům v milánským a ty housle zaprvé mají nádhernou patinu, takže se mi líbí, když je držím v ruce. Já je považuji za velmi fotogenické a ještě navíc teda skvěle hrají. Já jsem na ně natočil nedávno nahrávku, která vyjde letos na vinilu. A uvědomil jsem si, že ten historický nástroj v sobě má atributy, který ten nový nástroj prostě mít nemůže. Ten je bude mít později, to bychom srovnávali jabka s hruškama a tyhle housle mají sladký zvuk, lehce ozevný a je to tón, který je čistý. Neslyší tam člověk motu, jak já říkám, ten materiál. A tím jsou ty staré housle pověstné, no a ty italský, tak ty jsou nejlepší. Prostě to je to. Bez debaty. Takže já jsem tyhle housle vybral vyloženě s pocitem, že je držím rád v ruce a hrávám i na jiné nástroje možná slavnějších italských jmen a teď zrovna připravuju knížku o slavných evropských housích, která vyjde příští rok a je to úžasný držet v ruce Guarneriho, Stradivariho, Guadagniniho. No ale tenhle ten houslař, byť není tak slavné jméno, tak nehraje o nic hůř. To jsou nástroje, kterým se říká, že spatřili světlo světa ve zlatém věku italského houslařství, což je 18. století. A tenkrát oni měli štěstí, že měli špičkové dřevo, takže to dřevo těžili ve Val di Fiemme a v Bosně a jižní svahy Alp. A to dřevo už rostlo v malé době ledové, takže bylo velmi husté, hodně homogenní, hodně konzistentní. No a ty nástroje jsou nejenom krásné, ale ještě jsou ze špičkového materiálu, takže proto tahle úžasně zní. A jediné, co těm houslím, který jinak miluju a zabývám se tím, tak tou historií, tak já jim trošku závidím, že třeba tady bude nějaký videoklip někdo točit za 200 let, že jo. Už tady dávno nebudem, ale ty housle jo. Jejich životnost totiž nikdo nezná, protože na ty nejstarší se ještě hraje.